ja, a moje dla was my se dom lubili, że budeme drsni, a budeme na sebe srat, budeme jenom kecat, a ne budem se česat. Ja, a moje dla was my se dom lubili, że budeme drsni, a nechame ho vinka rus, budeme držet pusta, odborovat plusa, jajaj. Se dom lubili, že se ženeme čili a počkáme chvíli. Pak, pak, roztáhnu kaďak, naberu do ruk mas, ha, promastím si vlasa, ja a moje hlava. Sme se dom lubili, že budeme drsní a budeme na sebe srát. Budeme jenom kecat a nebudem se česat. Smrdí mi hlava, umývam drety jednou za 10 let. Holka nadává, nebudu s tebou chrápat, dokud nebudeš vonět, vonět. Nenajdeš práci, vypadáš jak umězák, máš jíšák, vypadáš jak černý opičák. Kolikrát si budeš ještě na hlavu srát? Vám všem ostatním, co nás posloucháte, na které se dnes... ...věnovat často podceňovanému. Vyslýchá. Úryvku rozhovoru také vyplývá.